and snatch Cody's sled to the vehicle. Nezáleží na tom, jestli přijedu, přeletím nebo přijdu. Když jsem v Lidlu. Když jsem v Lidlu. Na té lozi, brát pytli, bílý rukavičky, oči jak ančovičky. Trochu zeleniny, maso uzeniny, sýr, polívčičky, jako od babičky. Chci to hodně, chci to moc, dneska ten nákup bude trvat asi celou noc. Chci se mi chápat, ale je to tady skvělý, dostal jsem z nápad, vezmu si to celý. Přesně to místo, kde si já vždycky měl.